Haky saky, pamatujete si, před lety si s tímhle malým měkkým míčkem počutával snad každý kluk a u nás v redakci tomu propadl reportér Patrik Buňka. Já se nedivím, Česká republika má dokonce v tomto sportu, oficiálně zvaném footback, čtyřnásobné mistry světa. To poslední mistrovství oba šampioni s přehledem vyhráli teprve před 14 dny v Paříži. Tomáš a Martin jsou z Hradce Králové. Několikrát vyhráli jak mistrovství Evropy, tak i mistrovství světa. Než ale procestovali s tímto sportem celou Evropu a začali vyhrávat prakticky všude, kam přijeli, museli dlouhé roky pravidelně a tvrdě trénovat. Je to opravdu náročný sport. Nejnáročnější je ten trénink, protože každý si myslí, že přijde a hned mu to půjde, ale tak to nefunguje. Člověk musí prostě dřít. Jsou tady prakticky každý den a tvrdě trénují. Musíme na trénink, když se nám nechce, musíme do toho zapojit přípravu, která je běžecká, která je gymnastická, posilovna a plavání a další jiné aktivity. Kluci dřou pětkrát týdně 2 hodiny. A co se na soutěžích ve footbagu hodnotí? Budete se divit, ale prý je to stejné jako třeba v krasobruslení. Sedí tam 6 porotců, každý dává 2 známky, jedna je technická, jedna umělecká. Jak kluci říkají, s footbackem je prakticky možné začít v jakémkoliv věku. Pokud se tomu ale někdo chce věnovat profesionálně, je potřeba začít co nejdřív. Ten míč ze začátku pořád jenom padá, nic se neděje, než jenom padá a padá. A než se hráč dostane od bodu A do bodu B, kdy to vypadá aspoň trošku pěkně, tak to trvá. Sport to prý není finančně náročný, aspoň tedy ze začátku. Stačí prý tričko, trenky a boty. Nesmíte zapomenout ale na míček, ten stojí pár set korun, je prý šitý na míru a můžete začít hrát. Pokud už se prý ale hraje na profi úrovni, bez sponzorů se neobejdete. Jsme rádi, že nám v tomhle pomáhá město Hradec Králové, protože bez něj by to asi bylo těžký a šlo by to opravdu obtížně. I když už kluci dosáhli těch nejvyšších met, pořád je to baví. Už teď se kluci připravují na další mistrovství světa, které by se mělo příští rok konat v New Yorku. Patrik Buňka, Prima TV.